Ahoj, lidé dobří. Máme 19. října a čas na minutěnku. Dnešní zamyšlení má název Hleďme na Ježíše. Není pohledu posvátnějšího než pohled na Ježíše. Tu duše vchází ve styk, ve spojení s pramenem veškeré milosti a svatosti. Ty pohledy jsou zvlášť hojivé. Posilují v dobách utrpení, zkoušek. Apoštol píše Židům. Vytrvale běžme o závod, který je nám určen. Mějme oči upřené na Ježíše, od něho naše víra pochází a on ji vede k dokonalosti. Místo radosti, která se mu nabízela, vzal na sebe kříž a nic nedbal na urážky. Nyní sedí po pravé straně Božího trůnu. Myslete na toho, který snesl, když mu hříšní lidé prudce odporovali. Abyste neumdlévali a vnitřně neochabovali. Dávám znělku i s melodií. V záři neposkvrněné patřme na Ježíše. Vůdce a dokonatele. Ponoření vnitro, klanějme se. A milujme, milujme, milujme Ježíše. Amen. Mějte se pěkně a ahoj zítra.